normálně, pojď. Tak, sedni si. Tak, hodnej. A uděláme krátkou zdravici. Drazí přátelé, milí klienti, dobrý den. Dnes je poslední den roku 2016. Krásné počasí a já jsem se na procházce se svým psem kolem Berunky rozhodl natočit krátké video, krátké poděkování, krátké přání a zdravici. Tady přeji vám do roku 2016 vše nejlepší. Mnoho zdraví, mnoho úspěchů, ať se vám daří a mnoho přátel. Současně děkuji všem klientům, se kterými jsem měl šanci se poznat v roce 2015 a samozřejmě i všem klientům předcházejícím. Loučím se s vámi krátkým heslem, které mi v realitách dává smysl. Přeji si, aby se nám dařilo toto heslo naplnit. To heslo zní: reality nejsou jen o nemovitostech a penězích. Jsou také o lidech, cti a morálce. Mějte se krásně, loučí se Milan Gavenčiák, Remax. Mnoho úspěchů v roce 2016.